společnosti předsudky všude všité. Vztahy v rodinách jsou špatné a složité. Pár špatných příběhů ze života vzešlo. Možná, že porozumění by se našlo. Jako malá byla sama, neměla nikdy to lehké. Rodina je neúplná, duše dětí jsou pak křehké. Pamatuje si jen, že táta byl mámu každý den. Pak ho neviděla, máma 2 práce a ty je uživila. Často sama se svými nočními můrami byla. K sousedům pro jídlo toulat se tak ležela. Chlapi se střídali, u nich doma ahoj strýčku. Večer odcházeli, máma brečící zhasla svíčku. Rozpívala z dětství v hlavě zlé zůstalo. Ze spánku pláč a křik zůstane, to tak nastálo. Pošramocená duše cítí jen utrpení a strach. Cítí se špatně s lidmi, problém navázat vztah. Tak došla k drogám, teď už nevnímá svět. Ten, který jí nedal šanci vzít špatné zpět. Nikdo neví, jakým světem proplouváme. Hlavně, že ostatní klidně pomlouváme. Sami se jako svatí někdy nechováme. Život lehčí totiž většinou než jiní máme. Nenosíme přece boty, v nich kráčejí jiní. Lehčí je pomluvit, nestarat se a být líní. Úspěšný, zdravý muž, co všechno na světě měl. Dobrou práci, ženu a děti, co víc by ještě chtěl. Výlety, láska, rodina a krásný měli velký dům. Už nebylo skoro nic a přiblížil by se svým snům. Pak do práce telefon, zastihla ho zpráva špatná. Žena s dětmi v autě ze školy, mokrá silnice zrádná. Jaký asi pocit to je, když v sekundě nemáš nic. Všechny důvody k žití zmizely, co může bolet víc. Do práce už se nevrátil, teď už jen duše prázdná. Realita strašně bolí, ale léčba chlastem je špatná. Tak propil v temnotě všechno, co mu ještě zbylo. Kdyby tenkrát byl v autě, taky lepší by mu asi bylo. Všeho přišel a leží teď někde na zemi v parku. Nikdo nevidí, kým byl jen bezďáka vedle kořálku. Tak možná se zkus koukat jinak na lidi. Někteří si prošli tím, co naše oči nevidí. Ne každý má štěstí v životě a možnosti. Nevíme, co trýzní, je za bolest minulosti.